Takže to vy jste zabil Morela. To musel být pocit, co? Slavili jsme. Salieri byl samozřejmě nadšený. Ovládli jsme skoro celý město. Zdálo se dokonce, že je konec krve prolitím. Vážně jsem si připravil jako král. Jenže to trvalo jenom chvíli a pak mi došla strašně trapná věc. Když se mohl já, taková nula, zabít nejmocnějšího chlápka ve městě, k čemu mu pak byla ta jeho moc? Kdyby mocnej nebyl, asi by žil ještě teď. Došlo mi, že člověk může být mocnej a silnej, jak chce, ale vždycky se najde někdo mocnější a silnější, kdo mu dřív nebo později zatne tipec. A k čemu vás tahle úžasná myšlenka teda dovedla? K tomu, že tahle nenasytnost je na hovno. Když nemáte žádný prachy, říkáte si, že by vám bohatě stačilo mít pár doláčů měsíčně. Když je dostanete, řeknete si, že pořádný auto by taky nebyla špatná věc. A pak jste najednou starosta a přemýšlíte, jak se stát prezidentem, a jako prezident se nejvíc zajímáte o to, jak porazit Německo ve zbrojení. Jenže člověk by se musel stát bohem, aby to zadosti učinění bylo kompletní, a to bohu dík nejde. Celá tahle strategie šplhat ostatní po zádech nahoru má navíc jednu zásadní slabinu. Celou cestu si totiž musíte dávat bacha na to, aby náhodou někdo nevylez po těch vašich fejš než vy. No a tak mě napadlo, jestli by nestálo za to změnit malinko svoje životní priority. To zní skoro jako příběh z Bible. Opravdu děsná sranda. Víte, co mě ale nakonec dostalo? Tohle. Kdo to je? To je z roku 1920. Ten starší pán, to je Don Pepone. Ty dva mladší, to jsou Salieri a Morello. Tahle fotka mě přesvědčila o tom, že takovýhle život je zhoubný. Morello byl Salieriho přítel a oba dělali velitele Peponeho regimentu. Ve 20. letech ale nechali Dona Pepone zavraždit kvůli nějakému kšeftu. Jinak si toho chlapíka Salieri dodnes váží a měl ho asi docela rád. Pak si rozdělili město a začali každý vládnout. A potom spolu začali soupeřit na život a na smrt. A já jsem byl Salieriho smrtící nástroj, jak zabít nejlepšího přítele a nedívat se mu přitom do očí. Došlo mi, že všichni ty lidi, se kterými jsem byl tak rád, všichni moji přátelé jsou taky takoví. Že se mi může stát přesně to samý, že se prostě jednou otočím na Paulího a uvidím ústí jeho pistole. Že si zkrátka nemůžu být ničím jistý. Jednou nahoře, jednou dole. A když dole, tak úplně na dně. Smrtelný riziko jste ale přece podstupoval každý den. Bejt pistolníkem u mafie není procházka růžovým sadem. Jak vás tak poslouchám? Víte, je rozdíl, když jste v akci, když máte v krvi spoustu adrenalinu a bojujete o život s nepřítelem, který prožívá to samý. Jste dva vojáci, který předem věděli, do čeho jdou, a záleží jenom na vašich schopnostech, kdo přežije. Je to stejný jak ve válce. Ale pocit, když nemůžete věřit ani svýmu nejlepšímu příteli, je strašný. Jste sám a smrt může přijít odkudkoliv. Když v noci nemůžete usnout a přemýšlíte, jestli ten vtípek, co vám řekl nejlepší kámoš, byl jenom vtípek, nebo jestli se máte připravit na popravu. Člověk prostě potřebuje někoho, komu může věřit. Chlapci, Doro, dám to do práce, ale konečně jsme Morela dostali tam, kde ho potřebujeme mít. Teď už bývá udělat jen poslední krok. Odstranit ho. V jeho části města se krade, loupí, vydírá, pořádá ilegální loterie. Jenom tam kvetou herny a bordely. A co je nejvíc skandální? Drogy? Prdlajs! Skandál je, že my z toho nemáme ani dolar! Ale to se všechno změní, jakmile Morela odstraníme. Celá jeho organizace se zhroutí a všichni ti drobní podvodníci, zlodějíci a kriminálníci se mezi sebou vyvraždí, když mezi ně někdo nevnese pořádek. Dnes nadešel den, kdy se konečně toho parchanta můžeme definitivně zbavit. Jednou provždy! Pauli nachystal plán, jak to uděláme. Jo, přesně tak. Rozhodil jsem sítě svých informátorů a vypadá to, že dneska máme jedinečnou příležitost toho zmetka dostat. Morello má strach o svůj zadek a tak se skoro vůbec neukazuje na veřejnosti a všude jezdí ve svý neprůstřelný zasraný limuzíně. Zavřený jako v nějaký zatracený konzervě. Ale dneska vyleze ven. Půjde se ukázat mezi lidi, půjde mezi smetánku, půjde do divadla. A my tam budeme a taky mu něco ukážeme. Já nevím, není to zbytečně moc riskantní? Ne, právě naopak. Máme jedinečnou příležitost odělat ho na veřejnosti. A všem tak ukázat naši moc. Určitě ho poznáte. Morello chodí furt v bílým obleku. Ten moc lidí dneska nenosí. Mělo by to vít, takže se mi bez jeho skalpu domů nevracejte. Kdybys měl tu možnost tomu parchantovi něco říct, než ho uděláte, tak mu vyřiď, že já nejsem jako chudák starý Pepone a že tohle je i za něj. Prosím, pane? To nic, on už bude vědět. Máme spolu ještě nějaké účty ze starých časů.
Tak tohle bylo o fous. Hele, když už jsme tady takhle spolu, chtěl jsem se vás na něco zeptat. Co pak máš na srdci? Ale dostal jsem takovej nápad. Nechtěli byste se mnou jít do jednoho kšeftu? A co je to za kšeft? No, je to velký kšeft. Sám bych to nezvládnul a vy jste mi dobrý kámoši, známe se, rozumíte? A co Salieri, ten o tom ví? Ne, ten o tom neví a ani nemusí. Pro jednou bych ho z toho vynechal. Ten už má peněz dost. A co je to za kšef? Vyhlíd jsem si jednu takovou banku. Cože? V klidu, uklidněte se. Je to v pohodě. Ta banka není moc dobře zabezpečená. Je to jen taková malá bančička. Ale na konci měsíce mají v trezoru spoustu peněz. Byli bychom docela bohatí, kdyby se to povedlo. A nebo mrtví. Poslouchej, o co ti sakrade? Teď my už jsme bohatý. Hovno, nemáme se špatně, ale rozhodně nejsme bohatý. Salieri není špatný, ale aspoň jednou bych chtěl mít ze své práce zaslouženou odměnu a nejenom nějaký zasraný podíl. A co ty, Nejsem si jistý, jestli to je dobrý nápad. Do tohohle já nepůjdu. Rodina pro mě hodně znamená a tohle je skoro jako zrada. Dobře, asi máte pravdu, kašlu na to, jenom jsem se ptal. Zapomeňte na to. Pauli, zítra se u tebe stavím a domluvíme se na tom kšeftu, ok? A? Tak dobře. Come on to my house, my house, I'm gonna give you candy. Come on to my house, I'm gonna give you apple, plum and a hamburger too. Ha! Come on to my house, come on. Come on to my house, come on. Come on to my house, I'm gonna give you pigs and dates and grapes and cakes.